poprvé jsem se o Target Sprintu dozvěděla od svého syna, který se zúčastnil za svojí školou těchto závodů. Byl úplně nadšený, vyprávěl mi o tom. Potom jsem na jedné podzimní hodině tělesné výchovy tady měla možnost závody vidět na vlastní oči. Jedna základní škola tady závodila. No tak se mi to strašně líbilo a říkám, tak to by bylo fajn, kdybychom se mohli naše škola gymnázium v Čáslavi taky zúčastnit. Target Sprint se mi líbí, protože tam nevítězí ani nejlepší běžec, ani nejlepší střelec, vítězí ten, kdo umí oboje. Target Sprint se mi hrozně líbil, střelba byla super a běh byl super, chtěla bych se to ještě někdy vyzkoušet. Hezký Nikol! Tak jsem poprosila vlastně organizátory a zkusila jsem domluvit, jestli by nějaká možnost toho, že bychom se zúčastnili, naše škola byla a byli strašně ochotní a vlastně jsme se hnedka na místě dali na sebe kontakty a domluvili se, že na jaře uděláme pro naši školu závody, no a dneska jsme tady. Když není úplně teplo, tak si myslím, že děti si to užívají. Chtěla bych touto cestou i poděkovat, že jsme se toho mohli zúčastnit a je to bezvadný.